Protože už to bylo poněkolikátý a protože už to trvalo moc dlouho, já jsem se cítil být dlužnej. Mám, no, takovou malou představu mám, ale já si věci moc nerad, pokud se to netýká divadla, tak já si věci moc nepřipravuju. To mám vlastně rád. Já se na to vlastně těším, protože to je nepřipravené. Mám jich pár v zásobě, ale já myslím, že ta příležitost přijde možná tak potom v šatně nebo někde u vína, ale já se totiž bojím, že v momentě, kdy bude člověk příliš iniciativní v tom obracení těch témat, že pan Kraus si to zpracuje a opravdu já jsem viděl už několik dílů a myslím si, že vím, co čekat. No těším se moc. Já se vlastně opravdu těším. To bude prostě zábava.